Tak slečno, jak se těšíte? Jak se těšíte, slečno? Máme tu VIP soukromou jízdu na Xtreemu. My tu máme VIP soukromou jízdu na Xtreemu. Co jsi říkal, Ledo? Neboj, tebe přece chytám do všeho, i na autodromu. Cože? Ne, ne, to lže. To by si vymyslel. Myslíte, fanoušci, že si to vymýšlí? Co? Myslíte, diváci, že si to vymýšlí? Ano, si to vymýšlí. Dobrý, a jak se těšíš na Xtreem, když nevíš, jak bude lítat? Těším. Hlavně, že říkal tomu Karlovi, ten, co vidí ten Xtreem, že normální zvuk. A ten, když vždycky říká normální zvuk, tak všude to je ze strany. Co? Proto to má Karol to YouTube. Já jsem viděl video. Ale že tam někdo udělal jakože Facebookovou stránku a ty jsem nějak napsal, že jo, ale jiný. No, jasně no. Kolik ti vůbec je? 23. No. Jo, a začíná zrovna sněžit. Ještě naplníme X. Hned při začátku nebudu tě chytat, až se to bude houpat víc. No, teď tě chvíli nechám normálně, ale až to bude hodně chytat, tak se to jo. Jdeme na to. No jo, no, tak příště. Pozor, jedem. Jdeme na to, bacha, odjez. Neboj, tohle ještě zvládne. No jo, neboj. Já nevím. Jo, už to zatím. Mirzenová jízel. Hey!
zdraví. Tak máme to finish. Mně se taky trošku vydělalo spadně. A máš pití sebou? Nemám. Tak si nějaký koupíš. Tak co, dobrý? Jo. Neudělalo se ti špatně? Ne, a tobě? Nám dvou trošku. Teda jemu hodně, mně trošku. Ale už je to v pohodě.